Dámy a pánové, naším prvním hostem je Daniel Hulka. Daniel Hulka, jsem rád, že vypadáte tak dobře. Vypadá děkuju. To, že... Protože jsem četl o vašich zdravotních problémech, to nebylo nic veselýho. No, to nebylo. Vy jste měl nějaký zánět slinivky nebo co? Těžký zánět slinivky a fakt to nebyla žádná sranda. Myslím, že to bylo nejhorší, co jsem kdy v životě zažil. No tak ono vlastně šlo o život, že jo? Šlo o život. Když jsem odcházel z nemocnice, tak mi pan doktor Dietl, který mě se dá říct, že zachránil, protože tu slinivku diagnostikoval, tak říkal, že když jsem nastupoval do nemocnice, tak jsem to měl tak 50-50, jestli to přežiju nebo ne. A pak jsem vlastně ležel 3 týdny na jednotce intenzivní péče v nemocnici na Bulovce, na přístrojích, prostě bez možnosti ničeho. A za tu dobu tam bylo hospitalizováno se stejným onemocněním jako já 5 lidí a 3 z toho umřeli. Což taky nepovzbudí, že, když tam člověk... No tak je to lepší, ale být... Je to dobrý, že jako mezi těma si člověk dvěma... může říct, nebyl jsem to já, ale jako no. Není to moc veselý. Ne, ale zase na druhou stranu, oni vám pak dali přísnou dietu a všechno po té stedivce a teď vypadáte líp možná než předtím. No, tak děkuju. To, no takhle dobře jste nevypadal leta, hele. No, tak vy teď nesmíte pít asi, ne? Já teď, no, já abstinuju vlastně od loňského dubna. Od loňského dubna? No tak to je úplně nový život, ne? No, objevil jsem spoustu nových věcí. A jídlo, dieta, ne? Jídlo, dieta, ale už, se to jako postupně zlepšuje. Už teď mi pan doktor naposled řekl, že už můžu jako zkoušet i nějaký jídla, který původně jsem neurčil. Začínal jsem fakt jako dušenou mrkví a rejží a nic jiného jsem nemohl. Ale teda, jestli můžu, když jsme tady už o tom začali mluvit, já to říkám všude a říkám to hrozně rád, protože to, jak se o mě na té Bulovce starali, jak doktoři, tak sestřičky, bylo něco neuvěřitelného. Ty sestřičky jsou naprostý andělé, protože ta práce je strašlivá samozřejmě. A já jsem introvert a na té intenzivce, že je člověk nahej, prostě to. A mám problém s tím přijímat třeba od někoho pomoc. A ty ženský byly tak skvělý, že prostě jsem fakt se necítil trapně. To musíte říkat. Bylo fakt jako... Já... Děkuju, ne, já jim ne, já prostě to chápu děkuju a já nesmím do nemocnice, protože já se do těch sestřiček pak zamilovávám. Mně se to stalo taky. Já mám pocit, že se tak stane jenom o mě. No. To jsem měl taky. No, taky. No a to mám od 18, ale já když jsem byl poprvé v nemocnici, tak já jsem tomu podlehl úplně. No, čili, ale je pravda, že když se o člověka dobře starají tam, tak je to nade všechno. Fakt, jako... A je to klíčová věc. A myslím si, že v Česku je to dneska na vynikající úrovni, aspoň moje zkušenost je taková. A ono taky můžete přijít někam, kde vás nemají rádi. Nevím, jaký to pak je. Samozřejmě to se taky vám může stát. Do voka, nebo co, já nevím, ale... Samozřejmě to se taky může stát a taky se tam třeba stalo to, že když tam chodili návštěvy za ostatníma pacientama, tak se stalo to, že samozřejmě mě tam někdo vyfotil, jak prostě ležím. Já jsem opravdu byl jako ve špatném stavu a vůbec jsem nevypadal dobře. To se zase dobře prodá, taková fotka. Samozřejmě se to prodalo úplně výborně. No. Jo, to jako, to ale... Tomu nelze zabránit. To je sice hygienismus, ale myslím si, že nad tím se dá opravdu mávnout. Já vím, ale lidi obecně všichni ztratili svoje soukromí. Všichni jsou na Facebooku. Já ne. Nebo na něčem, kde najdete. No každý ho najdete už dneska skoro, jak vypadá. Čili lidi hromadně ztrácejí jaksi svoje soukromí a svoji autonomii. No ale teďko jste se dal do politiky, to mě zaujalo, že jste se rozhodli do politiky. Ptal jste se na to doktora, jestli můžete? Ptal. Jo, říkal, že to k té dietě jde. Říkal, že jako... Že se o mě bude starat. Jo, až bude potřeba. Ne, mě zaujalo, že když máte tu abstinenci, že zrovna ta strana přátel Zemanovců, jestli tam chcete dělat nějakou takovou osvětu. No já myslím, že teď není potřeba, protože pan prezident je na tom podobně jako já, protože má cukrovku, takže teď taky pít nemůže. A on jí má asi 14 dní diagnostikovanou. Jako. No, dobře, no tak to je. Ale teď nepůjde na svatováclavskou slavnost, protože bude oslavovat narozeniny, takže myslíte, že byste si spolu dali risotto nebo něco?
No, jako na oslavu. A to asi ne, no. Asi jako zase je pravda, že někdy člověk nevydrží a tu dietu kapánek poruší, ale pak si to odnese, že jo. No ale tak vám je sympatický Miloš Zeman, tak to bylo to, co vás ovlivnilo jít do té strany. Ano, to bylo, ne, pozor, já nejsem v té straně, já kandiduju jako nezávislý, já jsem nestraník. Počkejte, ale tohle to já tam vůbec nechápu. A teď tam s tím byla aféra. Vy nejste v té straně, ale jste první na té kandidáce. Jsem lídr v Královéhradeckém kraji. No, že od vás nemůžou chtít, že Hulka se bude snažit někde od okresu postupně postupovat, až se dobere někam, protože je to známá tvář a umělec, který má renomé. Tak to já to jako chápu, že nemusíte projít celým tím stranickým aparátem, ale na druhou stranu, to není přece jednoduchý to tam vysvětlit těm hradečákům nebo komu uhnide sem Hulka. Tak, nebo jak oni se na to tváří? Jako na mě se tváří všichni velmi přívětivě a nikdo zatím žádný nepřátelský podton z této strany jsem nezaznamenal. A jenom bych se vrátil k tomu, že je správně, že vlastně důvod, proč jsem do toho šel, je pan prezident Miloš Zeman, s kterým teda jsem měl možnost se seznámit před volbama, když jsem ho podvolal v předvolební prezidentské kampani. A musím říct, že ten člověk mě naprosto fascinuje. Nechci tady dělat jako agitku. To my to když se vystříháme. Já vím, že to vystříhnete. Ale prostě pan prezident je opravdu všeobecně nejvzdělanější člověk, kterýho jsem kdy potkal. No tak to záleží, kde se pohybujete taky. Pohybuju se v divadle, takže ve stejném prostředí jako vy. No to ne. To ne. Už ne. To já jsem v jiném divadle. No, ale já tady nechci s váma probírat sympatie a nesympatie, to se nepatří. Jasně. Na druhou stranu, ale já mám třeba problém, že se ty strany začaly pojmenovávat Zemanovci, Úsvit Tomia Okamury, jo, tak Soumrak Jana Krause. A mně to přijde, že to jako inklinuje trošku, proto já jim říkám, to jsou takový muslimský bratrstva, ale v Česku. Jo. Zemanovo, Okamurovo, jo, ale ta strana má mít lídra, je vždycky normální, že lidi vědí, kdo tu stranu vede, a na druhou stranu nemá to být v tom titulu, protože mně to přijde na hlavu. Ale u těch Zemanovců je zajímavý, že je Zeman nevede. Oni jsou jako mu oddaný, čili ono to má blíž k řádu. Já myslím, že jako k řádu asi ne, ale jednou jsem si přečet větu, že Zemanovci jsou apoštolové, kteří roznášejí apoštolové myšlenky pana prezidenta. No, takhle to bylo a z toho vznikly pak ty řády. Ano, dobře, ale tak apoštolové nebyli sektáři. No, sektáři ne, ale tak třeba z toho učení Zemanova, co na vás tak nejsilněji působí? Já bych tomu neříkal Zemanovo učení, říkal bych tomu názory pana Zemana a jako to těžko schrnu. Ne, ale počkejte, on není členem té strany. On je čestný předseda té strany. No, to je obrázek, že? Ale to, jako ostatní svatý, jsou symbolama těch církví. Ano. Ale on není členem té strany, tak jí nedělá kampaň, jenom vůbec není doma teďko. Protože jezdí, ale on říká, že ne. Ale je tam něco, co jaksi se na něj odkazuje. Spolek přátel. Jak se to jmenuje? Strana přátel. Klub přátel žehu je něco jiného. Tohle, jak se to jmenuje? SPOZ. No to vím, no. Takové roha velký, ale SPOZ, co to je? Strana přátel občanů Zemanovci. Tady měl někdo jiný návrh? Řekl jsem to blbě. Strana. Jo, strana práv občanů Zemanovci. Stejně úplně. No, čili strana práv občanů. Ty práva jsou tam klíčový. No. Samozřejmě. No a teďko, vy budete ale zpívat při tom dál. No samozřejmě. Taky by mě štvalo, kdybyste nespíval, protože já bych byl rád, kdybyste zpíval. Abych spíš ožilil tu sněmovnu, jo, ale
abyste přestal zpívat a věnoval se jenom politický práci, to byste mě zarmoutil. Ne, ne, to ne, to neudělám. Já bych ani nemohl přestat zpívat, protože by mi to chybělo samozřejmě. No, to, a taky to opravdu děláte dobře. Děkuju. Opravdu. Doufám, že mi třeba někdy řeknete, že taky dělám dobře tu politiku. To si neumím představit. Já taky ne. Ale je to možné? Já taky ne, ale možný to je. Když jí budete dělat dobře, já vám to s chutí řeknu, teda budu-li mít ten pocit. Tak dobrý, tak no. Se těším, až se sejdeme třeba za pár let. To se netěšte, si... nevíte, jako... A tak ono je lepší se netěšit a pak být překvapený. No ale třeba teď tam byl problém u těch Zemanovců, že tam byla kandidátka tady v Praze, oni je vyházeli, dali tam jiný. A já jsem si říkal, strana práv. Ona jednou počkej, s právem Jarda uhne, místo něj půjde Luděk. Šloufa vyhodili. Šlouf je hned druhý svatý obrázek, že? No to pokud, si pokud jde o Zemana, no kdo pomo... Hele, jaký je Šlouf, to je jedno, to byl můj předseda Národního výboru, já ho znám. Ale jaký je Šlouf, dejme stranou. Ale ten tady nebyl člověk, který by pomáhal Zemanovi víc. A... No a co teda strana práv na to? Na co konkrétně teďkon? No na to, že Šlouf... No tak strana práv prostě pana Šloufa jako lídra pražské kandidátky nechtěla, tak prostě... Ale chtěla. Oni ho navrhli. Navrhli? Přijel ten Lukoil, nebo jak se jmenuje, a řekl... Kdyby to dopadlo tak, že by pan Šlouf, kterýho já osobně neznám, nechci ho prostě nějak zbytečně napadat, ale kdyby to já dopadlo... Já ho tady neprobírám, mě zajímá ten postoj. Tak, že by pan Šlouf byl lídrem pražské kandidátky SPOZ, tak já bych z kandidatury odstoupil. No a teďko, jakou máte představu, co budete hlavně dělat v té politice? No tak já samozřejmě v první řadě se chci soustředit na kulturu, protože celý život... A co myslíte, že se tam tak dá udělat? No, víme všichni velmi dobře, že prostě kultura v Česku je šíleně podfinancovaná. Ano. To víme hlavně my dva tady teď. No, hlavně my dva. A takže samozřejmě jako je potřeba s tím se snažit něco udělat. Jedna z možností například je to, co se děje teď ve sportu, že sport se bude dotovat z určitého fondu, prostě, který na to založili, což si myslím, že by se v kultuře dalo udělat taky. Pak další věc je, že třeba například v Evropské unii státy mají daný, že na kulturu má jít ze státního rozpočtu 1%. Ano. U nás jsme dosáhli nejvýš, co se kdy podařilo, 0,75%. Ano. Takže na tomhle na všem prostě je potřeba pracovat. Pak je potřeba pracovat třeba na Národním divadle, že jo, v kterém se dějou věci, které se nám nikomu nelíbějí. Ale k tomu rozpočtu. Ve všech organizacích, v kterých jsem byl, jsme bojovali za to procento. A vždycky nám řekli, že by nám ho rádi na tu kulturu dali, kdyby ho měli. Že nejsou prachy. Tak se musí někde najít. Prostě já si myslím, že je potřeba prostě to, že se to doteďka nepovedlo, přece neznamená, že se to nepovede nikdy. Ale já jsem byl teda jednou, a to si pamatuju dobře, to bylo u premiéra Špidly, kdy jsme byli kvůli procentu, a on řekl, a kde byste to navrhovali vzít? Řekněte, ve zdravotnictví, ve školství, ve vědě, kde? Nám tenkrát řekl. Jo. No, tak kde byste to říznul? Na kulturu. Tak to samozřejmě takhle z hlavy. Tohle jsme udělali taky, až ty jsme domů. Z hlavy neřeknu. To jsme taky takhle udělali. Tohle z hlavy neřeknu, protože samozřejmě takovýhle mu jednání ještě nedošlo. No, tak oni nejsou dlouhý ty jednání, ale oni vám tenhle argument řeknou a on je něčím legitimní. Prostě ty peníze nejsou, je nějaký objem, tak když vám to dáme, jak to musíme někde vzít, kde byste doporučovali a jste v ouskejch, no. No, ale tak dobře, je prostě, tak je to jedna z věcí. Je potřeba se připravit prostě. Je potřeba opravdu pečlivě se připravit, zjistit, kde je kolik peněz a kde by ta možnost nějaká byla. No, ale v korupci bude takových 100 miliard ročně. Ano, proto prostě prosazujeme zákon o prokázání původu příjmu a majetku. No ten taky, ale jako já jsem první, kdo je pro najít způsob, jak chytat podvodníky, ale prokazování majetku má takovej zádrhel, že když o tom mluvíte s odborníkama, tak vám řeknou, že první, co bude, kdo to bude mít v lati a výborně prokázaný, budou ty největší zloději. A vy budete lítat s tetou, který budou chybět papíry,
že koupila chatu na Berounce, hele, a budete platit chalupu znova. To je právě situace, která je teď. No. To jste přesně popsal, to, co se teď děje. Proč všichni, když sedíme někde v hospodě, tak nadáváme, bavíme se o tom, že někoho pronásledují kvůli pár tisícům daňového úniku a lidi, kteří prostě mají milionový daňový úniky, tak si to zaplatí prostě a žádný problém s tím nemají. Takže právě to potřeba... To je potřeba... Sledujete teď tu kampaň jako všeobecně? Samozřejmě. No tak to je ráj na zemi. Za měsíc je tady ráj na zemi. Samozřejmě. Všichni nám dají všechno teď. Zvednou minimální mzdu, snížej maximální daně, všechno. To je takový bago, co tu bude za chvíli. Teď bych odsud nešel ani za Boha. Jo. To se samozřejmě ukáže po volbách, no prostě, tak... co ty strany prostě já teda už nějaký toho, volby... z těch svých volebních programů splnějí. Já teda některé volby už jsem zažil, vy taky. Já už jsem jich taky pár zažil. Čili slabý tušení mám. No a právě proto přicházím já, občan Daniel Hůlka, slušný člověk, který se bude snažit o to, aby ty sliby, které prostě před volbama dáváme, aby jsme je plnili. Já to fakt chci prostě udělat. Ne, to já vám neberu, to je z pořádku a ten úmysl je dobrý. Já se těším, až vám někdo ve sněmovně řekne, prostě na to prachy nejsou, Drakulo, a sedni.